Krásný den, vážení diváci. Máme tu pátek a s ním ohlédnutí za událostmi uplynulého týdne. Stalo se toho dost, no posuďte sami. Po další pauze jsme se zašli podívat do dobročinného obchůdku na Rana, ve kterém se konalo vůbec první deskohraní pro rodiče s dětmi. Prostory kinokavárny rozezněl další z řady nemalých pátků. Posluchačům se představil mladý osobitý muzikant Luteja. Několik maminek si pronajalo prostory M-klubu a uspořádalo bazárek oblečení a dalších věcí nejen pro děti. Podle vysoké návštěvnosti lze soudit, že je zaděláno na novou tradici. Naposled před derniérou odehráli ochotníci z Boleradic romantickou inscenaci Pohádka máje, a to v našem společenském domě. Po celý rok pilně četli a sbírali drahocenné perly. Malí čtenáři se ve středu 15. února dočkali zasloužené odměny. V pátek 24. února to bude přesně rok od začátku ruské invaze na Ukrajinu. Ta trvá dodnes a proto ukrajinští učitelé místní základní umělecké školy zvou na koncert do evangelického kostela, aby připomněli, že je třeba zastavit hrůzy páchané kousek od našich hranic. Více toho do dnešního magazínu nevešlo. Budu se proto těšit opět za týden, kdy si zajdeme na dětský karneval, ples gymnazistů i na besedu s Lucií Kutrovou alias Holkou s bucketlistem. Budu se těšit. Na viděnou.